Jenže, už ti můžu dát ten úl? To si píš, půmeďo. Sekne mi to. Nevypadám trošičku jako špekáček? Tak krásný stromeček bude jistě rájem včeliček. Ach jo. Dam, dadu, dam, dam, dadí, dam, dam, dadí. Králíčku, co pak to děláš? Neslyšíš? Uspávám včeličky. Patří to k velkému plánu. Zbožňují medovou romanci. Jáčku, a co děláš ty? Mám za úkol svým medovým hlasem nalákat včely do nového úlu. Nový úl vás vítá. Tygře, prozraď mi, co děláš ty. Musím falešný úl držet tak, aby ho včely nepřehlédly. To je na tom plánu nejlepší. Na to jsou tygři machři. Ty vypadáš nějak větší než jindy. Oh, ahoj, prasátko. Pů, co to vyvádíte? Sklízíme medík. Všechno je v tom plánu. Nejdřív králík zaujme včeličky nádhernou hudbou. Potom je Ijáček naláká do jejich nového úlu. Tygr ho nadzvedne, aby ho včeličky viděli. A pak přijde to nejlepší. Vybereme medík ze starého úlu. Můžu vám s tím velkým plánem pomáhat? Díky, prasátko, ale snad někdy jindy. Až budeme mít nějaký menší plán, nebo až budeš větší, prasátko. Promiň, prasátko, ale tohle je totiž příliš velký plán. Všichni na místa, vzbudil jsem jejich zájem. Nový úl vás vítá. Žádná činže. O, vědí o tom plánu včeličky. Prasátko, nepleť se do našeho velkého plánu. Začíná mě svědět mezi listy. O, páni! Jsme geniusisové! Lepkaví geniusisové! O, mňam, mňam, dobrota, sladká chuť úspěchu. Ten plán nám vyšel úžasně. Nečekal jsem to, ale vyšel. Blahopřeji nám všem k úspěchu. A žije Pů. A králíček. A Ijáček. A taky tygr. Ale to já jsem. Ach, prasátko, škoda, že ses nemohl zúčastnit naší skvělé akce.